Důvod, proč to tak je v konečné podobě je, že to vlastně míří do kopce, tak je to, že se tam muselo opravdu odejít to vodovodní podklubí, ten vodovodní hlad, který tam vede vlastně kolmo, tady na tohle, že oni museli jít pod něho dole a paradoxně ten poslední úsek několika metrů vede teda do kopce. A já, jestli mám dobré informace, tak to není pro nějaké obstokové poměry v tom potrubí, ale proto, aby oni se vyhli tomu vodovodnímu potrubí, jo, které tam v té zemi vede. Ale nechci s vám úplně polemizovat, říkám, je to, to by spíš měli potom vysvětlit odborníci a další věc, která se tu vlastně, to důležitá věc, která na kterou jsou trošinku otazníky, a už je to taky rok od doby, kdy to měla, to je vlastně, on to zmiňoval hodně pan místo starosta těma na vlastně na řídovém zastupitelstvu, že vlastně navazující čas tady na skoro povodňová opatření v lokalitě na Pohoří by byl polder tady v lokalitě na Pohoří, ale v podstatě od té doby uběhl už ale tak tedy jako, pardon, když připomněl doplnit, tak říkal, že to už jako může obec vybudovat i sama na vlastní náklady, jenže od té doby uběhla, říkám, že to v podstatě rok a taky nad tím jistý otázníky, jestli to bylo jenom tak, jako aby se jako by uspokojili nějak, aby dostali občané nějakou uspokojivou odpověď, nebo jestli to bylo myšleno reálně a zase tedy jako podnikají nějaké kroky, aby se nějaký takový folder vybudoval. Čili těch otázek nebo věcí, které by tam mohly zaznít, je určitě víc na tom případném kolem stole. Jinak vašovské noviny, že to je otázka, proč nemůžou nebo nemohly mít některé krátké články slušně napsané. Dobře, takže čas vyšel. Tak k tomu vyjádřím, my ten kulatiskou plánujeme, že bychom udělali výstupadu kulatiskou nejenom, nebo ne teda protipovodňovým opatřením, nicméně kratky, které přetahujeme jako obci, takže tuším, máme tam 3. listopadu, jenom to velikou kulturní dům. Pokud budou ty dotazy, tak se budeme snažit odpovědět. Tady to ty dotazy, které jsou. A co se týká těch dotazů, asi bude dáme, co tam budou ta dotazy do všech panů, nebo pomůže na pracovní opatření, to by tam chtěli být celkovou kratanami. Jo, ale tam, že on tam zkoušel, že tam budeme dělat nějaký ten pouze, nebo bude to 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 pouze, když to řeknu jednoduše, ten pouze to byl, někdo jsme to tu vymysleli, nevím to, že jsme návrhli, že by to tam možná bylo dobré, kontaktovali jsme ty projektanty, kteří to dělají a hlediska které to tam hodně není a nejde to tam udělat a tím jsme skončili na fondu jako dál to pojďme řešit jak bude. A to jsem to, že zná to. No, jako se nejde se ptát, tak jo, ale jako že neučí je tohle původně do konce. A co se týká těch vašovských novin, tak tam jsme, když to jsme prostě nechali do rozhodování redakční rady, aby to právě bylo nechané, aby to nemohli někdo říct, že to systéma něco na také o tom, co přijde do všechny novináře. Rozhoduje redakční rada, my to nemůžeme dopadit. Z mého pohledu to funguje dobře, teďka tak, jak to je. Myslím, že někdo prostě musí rozhodnout, co se do všechny napsané a ta redakční rada je to, aby to udělám, který rozhoduje na základě toho nejlepšího vědomí, na kterým takže. Už ještě poprosit? Tak je to prostě? Tak je to prostě? Tak je to rozumím, že asi limit vypršel, ale po schválení vašem výmohu možná bych tam ještě 2 minuty. No. Pane, tak 2 minuty vám dám ještě. No. Ale děkuju. Jenom taková, poprosit všechno, tady při tom dokončování opravy těch chodníků, vlastně kdy samozřejmě všichni slibují, že by ty nové nově budované díla měly být lepší, tam mě mrzí, že vlastně ta finální úprava doplnění toho do asfaltování toho nového asfaltu podal toho nového chodníku, dá se říct, proběhlo v tom jako nejméně vhodném počasí, které vůbec asi mohlo v tu dobu být, bylo prostě po docela intenzivním deští,
Sice už asi to líp nakrčilo, možná trošku vyholilo, ale to bylo ten povrch toho odfrezovaného asfaltu byl vlastně v takovém stavu, jak když ho polije vodou, o nějaké penetraci ani nemluvím. Já jsem se snažil dovolat panu Trlicovi, kterému to se teda dovolal, už byl někde ve Halme, to byl mimo, zašel jsem i tady za panem starostou na obecní úřad, ať je toho vědom. A bohužel jako to v tom nejlepší předpokladali k tomu, aby se to časem začalo drobit a jak se říká dělat výkupy. No. Tak to jenom ať máte zpětnou vazbu, další nějaké věci, jakože do teďka nemáme před jednou bránou dodělané a je to tam na vyvrchlení chodníku, tak to jsem si vzpomněl teď jenom tak jako mimochodem. A v podstatě ještě jednu důležitou věc, asi teda už poslední, jestli to napadení vlastně na to, tak si to vezmu, kdy pan starosta napadlo, jestli fyzicky napadlo, jestli to bylo zranění, řešil to a teď to ještě dořešuje jako a můžeme říct jako, že kdo byl pro pana starosta jako v rámci přestupkového, jenom v úvodovkách, jenom v rámci přestupkového řízení to řeší, dořešuje městský úřad ještě stále, kvůli různým věcem jako byl COVID.